Motor Energy TCE200 s objemem 1618 kubických centimetrů je vybaven nejmodernějšími technologiemi, jako je downsizing, variabilní swirl klapka, Energy Smart Management, systém Stop and Start nebo opatření pro snížení ztrát třením. Provozní náklady motoru M5MT jsou nízké. Motor má malou spotřebu paliva, nízké emise CO2 a díky rozvodovému řetězu také nižší náklady na údržbu.